Zdravíčko lidi, vítejte zpátky na kanále Charlie's Factory. A jak víte, máme tady sérii, kde nám lidi ukazují šatník a botník a dneska mý pozvání přijmul speciálně. Kam ty postavičky stojí na vyrobení ráně, tak 100 korun. Mý host, velký sneaker kolektor, 100 korun se vším Patuna, všude. Takže jsme teďka tady za Prahou, u něho doma, pozval nás do nového baráku, takže skvělý. Je to sběratel nejenom tenisek, ale i dalších různých věcí, takže tenhle díl bude zase něčím speciální. Mám rád, když lidi sbírají věci a ukážou nám to a něco o tom mají ví, takže pojďme se kouknout dovnitř a pojďme se představit našeho hosta. Čau. Patuna 96. Jak by ses představil pro lidi, kteří tě neznají? Ale asi spíš hodně lidí mě znalo mě z Instagramu jako Patuna 96. Tam mám všechny tenisky a yes. Krávoviny. Takže se sneaker kolektor. Jdeme tomu. Hlavně. A sbíráš i jiné věci. Sbírám i jiné věci, no. Teďka jsou jako nové sošky, nějaký popíky, meče, všechno. Kamo, všichni lidi mě znají z Instagramu. Kamo, má dosáhat 1000 follows. Jebera. Ok, právě co jsi mě rychle tak jako provedl, jsem se koukal, tak právě vím, že toho sbíráš víc, že jsem viděl na Instagramu, že jsi koupil nějaký meč, co to je za meč? Hele, je to z Pana prstenu na styl, takže jsem velký fanoušek Pana prstenu, takže cool. Sbírám jako okolo toho hodně věcí. Kámo, no, má docela hodně boda. No, takže jsme tady v předsíni, tady máš nějaký boty, který nosíš asi daily. Jsou takový jako ty, přesně, takový daily shoes, takový jako mix. Tady toho jsou asi nejlepší jízíčka. Úplně od všeho, máš jako do Pormaxu, tady yes. Presta, hodně moje oblíbený jízíčka, jsem mi stovky. Co asi nejradši z toho? Asi koukám, že Danky máš, že ale no, ty dostávají jako pídu hodně jako na festivalech a na koncertech, tak jako ty nosím jako fakt hodně, no, ale jako hodně jsou mám oblíbený, hlavně tyhle ty. Jest, tak mega pohodlný, ty nosím fakt jako dost. Souhlasím, taky jako dost nosím, to je farle, taky mega pohodlný. Spíš jako na, takhle jako spíš na pohodlí. Jo, takže nic jako úplně ultra drahýho nenosíš? Já mám ale to jako milionář z figurek, nebo jako co to je za tým? Záleží, no, od Janky třeba okolo 7, tady je to taky okolo 7, ty už teda by potřebovali trošku péči. No a nějaký díčka tady je ještě, nějaký hodně jako velký beaters, který už si zažili taky jako pár let. Yes. Baron City, no, tak ty už máte. Takže dáváš spíš na pohodlnost, ne? Ale jo, jako poslední dobou spíš jako na pohodlnost, no. Yes, a jsem tam, jakoby tak, nějaký Jordan, jo, a v tom se nedá jako celý den. No, to souhlasím. Ještě před tou největší místností tam vzadu. Na tomto videjku, finální epizoda Johnny vs. Amber Heard od Tadáše. Tak ještě jsme se zastavili tady ve obyváku, takže ty tady máš nějakou výstavku svých věcí. Zároveň vzadu mi teď ukazoval, že tam má velkou sochu, takže k ní se ještě dostaneme, takže můžeš mi to jako ukázat, co tady máš, no. Hele, popsat. Mám tady takový jako mix od všeho, od tenisek, od nějakých replik, aha, sošek, úplně jako od všeho prostě něco, no. Hele, co se tak cenově pohybou tady ty sošky, jenom abych věděl, protože hele, já se to hrozně zajímám, tak abych. Tohle znamená jako licencovaná socha přímo jako u Blizzardu, takže to je třeba okolo 14 tisíc. Tady to je nějaká nelicencovaná jako replika, to stále třeba nevím, 2,5, co takovýho. Ty popíci, ty velký jsou většinou tak okolo třeba z tistověk a tak, no. Yes. Ta soška je třeba už, ani nevím, jakou má cenu, to vycházelo na nějaký výročí. Aha. Nějaký kolektor boxů, nevím, co může mít dneska cenu, třeba 15 ten box dohromady, no. Tady ten popík? Tenhle ten, kapitál Amerika. Tenhle už má třeba pěknou cenu, nějaký 100-150 euro už chodí, no. A kolik se pohybují ty? Nejlepší manega. Ale to různý, vizit. Jako od 400 do 800, takový průměr, a když nějaký zácnější, tak už je to okolo 2000, yes. Ale jako jde to do extrému, jo, teď se prodala prostě na tyhle za třeba 200 000 dolarů. Fakt. Nějaká mega vzácná. Pustější. Každopádně ty máš svůj store, že? Pop já mám svůj store s popfigurkama, no. Takže teď tak ho máte v popisku videa. Protože se tady o to pán zajímá docela důkladně. Kam to bude bez tak jedinej vele store s popfigurkama v Česku, ne? A je z toho multimilionář. Je? A ještě tady máš tenisky, jedinále. Vlastně první kolaborace s Foodshopem. Byl to inspirovaný právě pražským ostřechem, co tak pamatuju. Je to celý. No jako má, ale jako myslím, to bude nejpopulárnější, jako čo, to se vyloženě věnuje jenom tomu, že jo. Jakoby ručně dělám tabletu, takže yes. Kvalitově fakt jako skvělá. Není to úplně můj styl teda, nemám úplně rád jako ten styl bot, ale říkal jsem si, prostě první český kola prostě musím mít, yes. Že to takovýhle jako box.
kterých... Ty jsi říkal, že jich je myslím jenom 30? Ale 30, 40, tak nějak jo. Si pamatuju těch boxů, že jich jako fakt bylo málo, že tomu byla nějaká mopka a tady právě yes. Sklínka ještě. A jo, čepovácká sklínka. To je jako super boxík. Tady mám ještě pár věcí, co nevím kam, jak dám. Těch jsem jako Spring klakson. Prostě mám, jsem to stvíral jako to. To je kurva tohle. Docela do píče jako. A jsi si kupoval zvlášť nebo jsi to dostával k těm objednávkám? Ale zvlášť vždycky no. A většinou vždycky, když byl nějaký Supreme drop, tak já jsem si to vždycky narval hlavně ty accessories. Rovnou k tomu. No powerbanka ty jo, za 100 euro strašný, když jsem asi dneska koupil. Ale tohle je socha od firmy Prime One, dělají to Japonci vlastně celý jakoby ručně, je to z polystonu a kovu, takže opravdu jako kvalitní práce, celá ta socha váží nějakých 35 kg. To se jak 30 kg, ale skvělý kousek a má to taky nějakou limitaci dohromady i s jako exkluzivní. Počkej, co kurva, ne, ale to jsou boty, to nepíše, že šatní, to píše boty. Jaký boty kurva stojí milion? To jsou žádný pičo, co? Čau, Ferxy. Na verzima, který ještě k tomu měl prostě nějaký doplnit. To stojí 50k. Hustý. Cena? Hele, nějakých 44 tisíc jsem za ní dával. Obdivuju svůj sběratelskou vášeň. Že to se ještě dokážeš dát takový peníze. To obdivuje víc lidí, no, včetně mýho táty třeba. Když tu sochu viděl, tak jsem myslel, že mě jako... Přesunuli jsme se teda do tvý... svatyně, která máže i pracovnu, koukám. Pojďme se přesunout tady k těm, prvně těm pop figurkám, pak půjdem k teniskám. Jasný. Protože jsme se o tom zase chvilku bavili bez kamery, sakra. A tady máš svý asi největší graily, předpokládám, yes, z těch tady figurek. Tady mám jakoby hlavně podepsaný kusy ikonů, jsou to jako fakt pěkný podpisy od Hellboye přes Night King z Game of Thrones až po podpis Stanleyho. Největší cecovka. Jsme tady ty byli pič, opět, jo, tak to bude raketa. Kde to kupuješ tady tyhle věci? Jakože, kde koupíš to s tím podpisem? Mě ráno jako ty podpisy to... Mně taky napadlo, že máte Air Magi, co vole svítí a zatahujou se, ale ty stojí tak, ty nestojí tolik, ne? Nebo stojí? Prostě scháním různě jako po skupinách, který vyloženě se jako zabývají těma grailama. Aha. Já mám pocit, že oni stojí nějak 10k dolarů, ne? Ale já mám je možný 100 pletů. Ten Stanley byl přímo jakoby odběratele z Belgie, velkýho, a jinak je to z 90% Amerika. Je, yes, týpek prostě došel s figurkou a podepíšeš mi to. Jo, přesně. A potom prostě si to uchoval doma. Měl jít doma podepsaných celá 12, víš co. Fakt? Jo. Pustý. Tak jsem prostě jednoho od něj koupil. Tak to budou hodně velcí fanatici, ty lidi, že? No, to musím vyslát raketu jako. Ej, podpis, ale chápu. Tady jsi říkal, že máš ještě Sheldona Coopera, teď jo, jo, seriál byl Sheldona Coopera, to byla jedna z prvních popek, co vlastně vycházela, když ten seriál začal. Mm-hmm. A to je vlastně z Comic-Con z San Diego z roku 2012 a limitace 1000 kusů na světě. Yes. Kolik stojí taková figurka třeba, když máš podepsaná? Tyjo, podepsaná by stála hrozný nesmysl, to by mi úplně mohlo stát. Já. Tak asi ty má deve, no, je to možný. Já nevím, já právě, že jsem, nevím, jestli 10k nebo se to s něčím pletu. Ale možná, že si to pamatuje ještě před covidem a před těma sračkama. Taký třeba 2000 euro klidně. Jo, tam, takhle u těch starých figurek plus podpis to jako nabírá vlastně na hodnotě. Mm. Ale takhle sama o sobě jde okolo třeba. Amazon Signed Superhero Figure. 1500 dolarů. Ale to asi záleží i taky, jakou máš figurku, ne? Protože zase tohle jakoby valesterný jako to, ne? No, že prostě má nějaký kostým, ale tam to má nějaký obyčejnýho. No, 680 euro. Hustý. A ty podepsaný, tady tyhle? A ty podepsaný to se strašně těžko hodnotí, no. To tak třeba záleží jako a na ceně toho podpisu, jest. Ale tu popku to vždycky jako stroje až za 4násobí tu cenu. Jo, takže když ta popka má cenu třeba 1500, tak s tím podpisem můžeš tam třeba 4-5 v hustý. Takže tvý největší podpisem jako... tady. Jo, jo, určitě ty podepsaný, jo. Yes. Jako Stanley bude stále víc než 5k, kurva. Něco mimo podepsaný? No, tak já hlavně, jo, já spírám hlavně Venomy, takže jenom jako skoro celou sérii, tam je chybí, já nevím, tři kousky, celou sérii, jako Venom, nebo nejradši. Jak se k tomu dostáváš, k těm figurkám, kupuješ to právě z té Ameriky? Hlavně z Ameriky, no, u nás jakoby se to skoro nedá sehnat a je to ještě rozdělený, že ta firma má zvláště jakoby věci pro evropský trh a pro americký trh. Yes. Ty americký jsou samozřejmě vzácnější, protože tam máš samolepky jako třeba Walmart, že jo, Amazon a takhle, to se u nás prostě nedá sehnat. Hustý. A u tebe na shopu to můžou sehnat? Přesně tak, já se specializuju
předně na ty americký exkluzivky, já jsem vlastně jediný. Počkej, myslíš nebo myslím, že z toho Stena má Hendis? No ale tak on má Stena Leeho, ještě to má podepsaný od Stena Leeho, že? Takže jakoby... Někdo je tady prodám, fakt, že hustý. Prostě výstava jenom zájde bez Spider-Mana. Tady mám takovou jako první skřínku, si s první začnu s těma... Tak jaká tady tyhle jsou dobrý jak zmrty, pičo. O 11. Pergama, ty jsou z roku 2001. Yes. Vlastně to je můj nejstarší pár, co mám. Úplně nejstarší. Doslova to má strejda v knihovně, ty pop sračky. No, a co jako s tím? Ale víš, že tam jsou jako nějaký limitky a nějakých teda třeba 100 kusů na světě. A má doslova podepsaný od těch lidí, co doslova hráli tu postavu v tom filmu. Pindík, ty píče, zase tady zajebal ty koko 3 IQ, vela zprávu. Plně nejstarší vlastně, no. Pod rok 2000 ještě nic nemám. Revisi dvoje, šestky, čtyřky. Pořizuješ to za retail cenu nebo resell? Hele, jakdy, když se povede, tak jako za retail. Zrovna tyhle, pro tyhle jsem si letěl do Offspringu do Anglie. Aha. Že to jsem vyhrál, jeden z jejich prvních Instagram raflů, co kdy dělali. Že se musel vyfotit se sbírkou, dát tomu mé ceduly. Ale jenom prostě dal, sedím v hospodě a jenom mi cínko na Instagramu, jo, vyhrál jste Travisy a úplně v té hospodě, jo, ty já jsem Travisy, tyjo, letenka a letím. Jestli tak, takže tohle bych se letěl taky, Rokulus to, nebo máš úplně? Ne, nemám, je v Deadstocku, nemám úplně jako tu, nemám úplně jako, to sedíčko je jako, znosit. Máš plánu třeba někdy ty tenisky prodat, nebo fakt jenom je sbíráš? Ale těžko říct, jako někdy v budoucnu, když budou mít jako celkou cenu a třeba ty šestky se mi nelíbí, ale... Možná jo, ale jako v blízké budoucnosti to neplánuju, spíš potřebuji větší pokoj. Tak to chápu. Tady potom jeden z posledních packů, co vycházel. Mm-hmm. Define Moment Pack, myslím, že to bylo. Jo, co je vlastně. To přijde takový jako hodně pěkný krabice. Máš nějaký takhle jakoby nápis, jo. Je to fakt jako exkluzivitka, no. Moc lidí to jakoby u nás nemá, snad jedinej, kdo to u nás prodával. Jakého je to roku? No, ty jo, 2016 tuším, asi je, tak je, nějak, už si datumy taky jako nepamatuju, trošku mu to jako splývá dohromady. No, už tady máš tolik, jako tak to nepamatuju. No, tak už jako zapomínám některý příběh. Kde bys měl říct, kolik tady máš párů bod, máš se spočítaný? Hele, ty jsem to počítal 60. Nějak, už jsem se stěhoval, tam bylo 130 párů teďka. To je... Chtěl jsem říct stále, přišel a kdybys měl vypíchnout ten největší grail pro tebe, jakože tenisku, kterou úplně ze všeho jako nejvíc miluješ, nebo máš rád. Jo, aha, ono to ještě takhle. Nejvíc miluju asi šestky a jedny z mých úplně prvních šestek, co jsem měl, byly vlastně tyhle z Infraredy, no. A máš dvoje? Mám jakoby tak klasický, co vykázali 2.14, tak potom co vykázali. Kam ty šestky jsou jak jako kodletit? Už taky nevím, byla 17 asi. Spíču mixele, čo dejme. Teďka mě z té šestky vůbec nelíbí, ležit vůbec. Nevím, nespomínám si. Jako mají cenu? Tyjo, se tak pohybuju okolo těch 300-400 euro zhruba asi, no. Takže máš tady úplně extrémně drahý boty za sebou a řekl jsi tady šestky. Já vím, tak jako, co, je to prostě, jakoby, přesně, je to prostě jedna z prvních bot. Který jsem jako viděl, který se mi líbily a Jordany, který jako mám fakt nejradši, takže by nezáleží mi úplně na to, nejsou třeba kotlí. Dosla i ty set, které ve spolupráci jsou ugly jako kot. Dosla ta barva je taky odporná. Drahý, ale prostě, že mám fakt jako rád a kdybych si na vybrat jedny Jordany, který budu nosit do konce života. Počkej, mám call. Tak to bylo prostě česky. Právě to je skvělé, jenom jsem chtěl poukázat na to, že to netka nemusí být ty nejdražší boty, víš, že hodně lidí to tak řekne, že by, hej, tady prostě mám nejdražší boty, tak tyhle. Ale jinak koukám, že tady máš právě a je... Jo, tak když... Káněho s Nikem ještě. Když se teda přesunem jako k top grails, jako co se týče ceny, tak to jako určitě budou easy dvojky, no. Jako tam ta cena už jako jde přes 5000 euro, no, za pár a to takhle nošený si držej furt cenu třeba 3,5 tisíce euro i nošený. To je hustý, no. Jo, nevím, no, já jsem je kupoval tak nějak v roce 2015, no. Vyšly mě celá. To jsou ale nejhorší jízíčka, ty piče, ty s tím Nikem. Čekaj, jsou takové, jsou strašně ugly. Za zlomek tý ceny, co stojí dneska, no třeba po 4000 korun se nekupoval. Mírně nošený, mám k tomu i tu původní krabici. Fakt, sice je trochu na salát, ale
Mám jí. Red October náhodou nemáš, víš? Red October nemám, protože nesnáším celočervený boty. Já taky ne. Alergický na celočervený boty a měl jsem možnost je koupit taky? Měl jsem možnost je taky koupit asi nějakým, za nějakých 70 tisíc jsem je tehdy mohl koupit, no. Ale... Počkej, a nemyslíš to náhodou tak, že všechny boty jsou dohromady 1 500 000? Jako říkám si, že to asi byla chyba, že jsem mohl mít jako celý pack, ale zase nerad si kupuju boty, které se mi nelíbí. No, no tak. A tyhle si taky v té době třeba 45 tisíc korun jsem koupil. Takže krásná cena na to, kolik vlastně stály i v té době úplně nový. A jdou tak podobně, no, tady ty obě dvě. Jo, dost podobně, no. Tak dáme vám resort cenu, protože tohle jsou podhodně známý a ceněný tenisky, no. No. Pak jako co mám hodně oblíbený, tak já mám hlavně rád jakoby modrou. Mm-hmm. A takže jako UNC barva je jako moje opět jako top. To jsem... Jirka Jachta. Bro, jsi skurvený hovno, co v životě nic nedokáže. Klesají ti sledujících a už ani to fonko neumíš. Čidí prostě. Neumím fonko, takže automaticky nic nedokážu prostě v životě. Jsem poznal, ty dálky a dělky. Takže jsem si musel jako pořídit, tady jsem... To máš taky 10, ne? Hele, nebo ne? Co? Měl jsi to na sobě? Ne, neměl, taky nemám to srdce, já roznosím. To je problém jako u více tenisek, no. Tak tyhle jako... Už to jsem jako za to dával, ale furt v době, kdy ještě jako to byl normální, tak už taky to je jako strašný nesmysl. A za kolik jsi to pořizoval? Ale nějaký do 30 asi, do 30 tisíc, takže to ještě bylo jako v pohodě. Tahle modrá je strašně dobrá, třeba. A i víc. No, i víc, no. Pomáteční teniska, to jsem si kupoval ve Flight Clubu v New Yorku. Mm-hmm. Tak osmičky Duane Beckering, ty, kdo to neví, tak Duane Beckering je nemocnice pro děti, který mají jakoby různý, celé nevylečitelné jakoby nemoci a takhle, yes. Jakoby nápad. A Nike každý rok s nima dělá jako na projekt na podporu, že vybere prostě několik dětí. Pustí. Oni si vyberou jakoby z nějakých určitých modelů, co můžou, a tu botu si prostě udělají úplně podle sebe, takže proto jakoby tam bota je mega crazy. Tady jsem dával v New Yorku nějaký... A ty potím? $1,000. Ale tohle jsou fompozajky, taková jako dost hejtovaná silueta, co nikdo nechce nosit, ale já jsem docela rád, protože je celá pohodlná. A tohle je konkrétně kolaborace se Supreme. Tohle jsou agly, no. Kupoval třeba za 8 tisíc jako před těmi fixátama. Tady ta bota je strašně agly. Jsem si jistý, taky to bude přes 10, třeba 10, 15 určitě. No a největší štěstí v poslední době jsem měl na tyhle nový Supreme Dunky, který jsem chytil za retail. Jinak bych si je nekoupil, protože to tak už je to... Mně se zase tak nelíbí, jo. Ale to je výsledný jako, vysoký, no. Mně se jako líbí, jsou hezký, ale to nenositelný a tak už na tom je taková jako plastová, no. Vypadají tak. Chudák člověk se za to dá resell, pak mu přijde tohle. Kamata, že vypadá jak prostě... To vypadá asi jak strašný hovno, ty pičo, tak už je. Víc jak 100 euro to cenu nemá. Tak jo, máš tady nějaký zajímavý Air Maxy třeba? Air Maxy, jo, Air Maxy mám tady, když vycházeli jsme vlastně ty OG barvy, yes. V tom provedení, to jsem si koupil takhle oboje, jak červený, tak ty modrý. Mm-hmm. Ty jsem tehdy koupil na Queen, co ještě se slevou, tam to mě leželo v tu dobu. To byla ještě ta, myslím, že Tennis College nebo Fashion Deala. Yes. Tak jsem si objednal přes telefon na Queencu, ještě se slevičkou, úplně pohodě, dneska taky už stojí třeba 400 euro třeba nebo takovýho. No. Pak Animal Packy třeba ještě taky mám hodně rád, strašně rád ty zvířecí vzory, yes. Trošku jako uchylný, ale... Cowprint. Ale mám rád už zvířecí vzory, no, takže mě... Který tenisky třeba odsud vůbec jako neponosil, že... Na polovinu z toho minimálně, no, minimálně tak jako možná víc jak polovinu mám v deadstocku, já už jakoby si nechci zbytečně roznosit další tenisky, když jich mám jako na daily, yes, fakt jako yes, hodně, ale... Jako když mě některý fakt jako baví, tak si jako rád roznosím. A poslední pár, který jsi spořídil teďka? Tady jsi koupil. Já jsem si koupil. Jsou saké? Tak ty jsem si teďka, ty mi vlastně koupil kamarád teďka v UK, no. Jsou hezký. A to jsou mě teďka, jo, mě strašně baví ty dosti jako špekatý čenky sneakers. Takže ty mě baví, ty se jako určitě roznosím, no. Tak to vypadá strašně divně. Si šetřím na léto, ty jsou fakt jsou hezký, no. Jak vás zbíráš tenisky? Ale od roku 2014, konkrétně vlastně ve třeťáku na střední. Tam jsem s tím začal skrz jako mýho nejlepšího kamaráda, který teda už teďka moc nezbírá.
Friskies and good morning. Určit fake sub, let's go. Jira, ale někdo ho možná ještě bude znát, je ten Martin Klečák. Manfred fake sub. Ten jako v té době, kdy my jsme všichni nosili ty super nechutný džíny a dlouhý trička, tak on nosil prostě jako basketbalový šortky. Ale pozor, ještě jeden sub a bude mít 140 subů. Oh shit. A jel si prostě Journey a u něj jsem to viděl jako poprvý, no, takže jsem úplně koukal jako kámo, tyjo, co to máš na sebe, a on říkal, no, jsou jedenáctky Journey, a pět, jsou hnusný, ne? A to je tady, jo, přesně, teďka to jich mám jako Journeyova svatyně. No, nakazil mě tím brutálně na škole a jo, to prostě pak šlo strašně rychle, no, nebo rychle, no, až jako od té doby, co jsem jako vyšel školu, tak to šlo pak rychlejc, no, ale do té doby, že jo, tak jako to jsem si koupil třeba jedno za 3 měsíce, že jo. Jasný. Neužil jsem si úplně jako na tenisky za bůra každý týden. Tam, že tady máš ještě obvajty nějaký? Jo, z těch vlastně z té původní do ten kolice. Deten, já koukám. Já jsem je chtěl všechny teda, ale jakých bylo hrozně moc, tak jsem to už nestihnul. Ponosil všechny, no. Ty jsem nosil rád, no, ty už mi pěkně zežloutly. Ale jako taky jsou krásný. Jsou jako skvělý, no. Jsou krásný. Bombový. Taky no, když prostě za mě v té době byly třeba, nevím, 3x nošený a stále mě třeba 15 tisíc. Ty vole, kámo, já ti závidím. Tady ty jsem kupoval nový. Ty jsem kupoval nový od Petra Votavy. Aha, jako, tady Air Max je nejsou moc. A ty mě stali 16 tisíc nový. Tehdy. Dneska už, když jsem koukal na tu cenu, říkám, tak to už bych si dneska asi někdo. Jako všechny tady ty dva jdou tak 70, vole, no, kilo, no, no, tady ty jsem vyměnil za Supreme bundu, takže celá retailově mě vyšly třeba do 10. To byly úplně první, který jsem měl z té ten kolekce. Aha. No, tak jedny z mých prvních blazerů, protože jsem na ty blazery úplně moc nebyl. Uh-huh. Oni oblíbený Vapor Maxi, no, jsou jako hodně super. Ty nosím jako v letě hodně rád. Yes. Co jsem za ně mohl dát, to taky třeba dopadná. Jsem měl štěstí, jsi dobrý, že no, jsem to vychytal. A mi se má pro Max moc nelíbí. Strašně dobře a nejvíc mě mrzí, že jsem mohl mít Chicago jedničky obojit. Za 25 tisíc v té době. 25. Fakt? A já jsem je pasnul. A proč? Protože mi to přišlo v tu chvíli jako hodně peněz, že jsem koupal ještě něco, říkám si necháme na potom, víš co, potom je koupím. Ty vole. Kolik myslíš, že máš v teniskách? Hele, podle Stocks portfolia je to nějakých teďka 60-70 tisíc euro asi. Hrozná pálka, jako no. Kdybych to střelil, tak si koupím Mercedes. To asi jo, vole. A dobrý Mercedes, no. Ale tak ta vášeň tam je, ne, hlavně. Jo, obrovská, jako. Sice jsem to jako dřív hrotil třeba o dost víc. A teď jsem jako trošičku se sklidnil, ale taky aspoň víc přemýšlím nad tím, už to si kupuju, no. Dřív jsem prostě koupil skoro každý, co mi přišlo pod ruku. Pak mě třeba štvalo, že jsem si je koupil, že jsem si to nerozmyslel. Teďka si to už jako rozmýšlím víc. Co si koupil za schválně. Skláníš to tady lokálně jenom, nebo? Většinou jo, většinou jako dost jako ještě jako starých známých, včetně třeba toho Petra, že jo, a pak jako při nejhorším jako si hodím jako na Stocks nějaký byt a jsem tam jako chytnu nějaký loubal. Okay. Ale většinou to seženu jako u nás, no, ty lidi tady jako chytají jak šílený vždycky, každou blbost, takže. Jo, to je pravda, jakože tady ten market je velký, je obrovský, no, jako no, na chytání. Na ten prodej už je trošku horší. No spíš, jak se s tím baví, jak Charlie, dneska má znát. No, že já nevím, za celou tu dobu mám ze Stocksu celá 4 pary, no. Tak to je dobrý, no. Jako víc prodal, než že bych tam koupil. Většinou vždycky jako něco chytl, jako se dobrou cenu. Yes. 3 roky zpátky u tebe byl fullshop, co se změnilo v té době? Hele, nevím, no, takových jako třeba 40-50 párů se u mě protočilo určitě, no. Některý, co jsem třeba jako si koupil, pak jsem si řekl, že to nechci, to dál. Něco jsem rozprodal, něco jsem zase nakoupil. Ale hlavně přibyly jako takový ty generalisy těch Jordan, co vycházely hodně. Ale nemůžu si jako úplně vzpomenout, co za tu dobu jako přesně přibylo. No. Díky moc, že jsi přijmul pozvání a že jsi nám to tady ukázal. Děkuju, že jste sledovali ve video, dejte dole like, odběr, když tak tam máte i shop na Pop. Phoenix a 10 minut pauzu. Kam by zajímalo, skoro je tenhle typ jakoby milionář. Sám má boty za 1,5 milionu a teď si postavil barák. A má 1000 followers na IG a vůbec nevím, kdo to je. Failure tonight.